Nazdárek lidičky, já vlastně tam u nový videjka, je to konečně zakupená verze For Honor, moc jsem se na to těšil. Máme tady příběhový režim, který je prostě epic a zároveň hrozná prdel, takže vážně se na to zkusíme juknout. Hodím vám sem rovnou první a druhou misi, takže sledujte a podívejte se na tady ty videjka. Když tak tady v tom videjku se podíváme zase na nějaký multiáček. A máme tady tři nový hrdiny, jsem se chtěl zmínit. Ovšem bohužel vykonavatel ani Valkýra mi moc nejdou. Zkoušel jsem je, vykonavatel má krásný protiúdery, Valkýra má hezký možnosti, ale já jsem s nima prostě hrozná lemra. Takže já se budu držet svýho Kenseje a další novinkou je tady Shugoki, který nevypadá vůbec špatně, má obrovskou palici, je to Magor Japonec, který se živí rejží, takže bude to vážně sranda. Takže sledujte. A nejdřív si dáme 2v2, jsem na to zvědavý, určitě tam proti nám bude nějaký ten novej hrdina. Takže jenom doufám, že to nebude Shugoki, protože proti tomu bych teď nerad fajtil. Takže jdeme na to. A už začínáme. Máme tu další 2v2, dámy a páni. Oh. Ne. Tu máš, srabe. Jo, jeden je dole. Dobrý. Doufám, že náš kolega se vede. Oh, náš kolega asi zemřel. Ne, to byl náš, dobrý. Já jsem myslel, že to byl animák. Haha, vyhráli jsme. Tak jo, jdeme další zápas. Tu máš, srabe. To ne. Nech mě bejt, tohle na mě neskoušej. Zabijáku jeden. Ne. To je sráč, u mě zabil. Help me. Dobrý, no, já věděl, že mám být vychcaný a běžet rovnou na něj, toho druhýho. Dobře, jeden dole, pojď, dej toho dalšího. Tak ne. Tak je to jedna, dámy a páni. Ty sráči jeden, neboj se. Já ti to vrátím. Bylo to pěkně fikaný, ale už se to nepovede. Tak jo. Jo, srabe. Akorát já nemám žádnou... sakra, já nemám žádnou staminu. Uskoč, pojď. Víš co? Hehe, já na tebe seru, srabe. Jo. Jsem vyčerpaný. Skoro mrtvej. Tak jo. Vyrovnáno. Dobře. Teď se jdu pomstit tady tomu srabovi. Co uděláš, sráči? Tak jo. Tak pojď. To jsi nečekal, viď? Ty vole, ty jsi mě skoro schodil, ty srabe, jo. Tak to na mě neskoušej. Jo. Vítězství. Máme sraby. Tak to šlo. Jednou nás překvapili v jednom kole, ale jinak OK. Jo, dáme tomu plnej. Tak a už se nacházíme u hry, jak vidíte, je to fakt velká masa pojídající rejži. Dobře. Je to trošku stereotypní, ale odpuste. A už se nacházíme u bitky. Potřebujeme si nazbírat nějaký XPky, aby jsme si odevřeli ability. Vypadá to, že má fakt superový splash damage, tak to si děláš srandu.
sekám kolem sebe a dostávají na prdel. Aspoň nevím, co si vzít proti té vražetkyni pitomí. Tak jo, pojď. Budem trošku šermovat, OK? Ty mrcho, nech mě bejt. Au, ty mrcho jedna. Dobře, jsem trošku neohrabaný s ním. Je to přece jenom velká masa rejže. Tak zabereme Ačko. A zkusíme si s ním takový menší duelík, určitě tady někdo... Oh, cože? Určitě tady někdo bude. Jo, já mám takhle speed, to si děláš prdel. No tak to je úžasný, to je vážně pecka. To se mi líbí. Tak jo, tady někdo není, tak se koukneme dál. To je fakt super, tyjo, ten speed budu používat často. Tak, pozabijím mi zase nějaký miniony. A tadyhle je enemák. Ne, není, ten je náš, sakra. No, potřebujeme výdrž. Ty vole, ty seš ale utahanej, viď? Se na to můžu vysrat. No, tak jo. A tady je jeden enemák, tak si to zkusíme. To je zrovna vykonovatel, jeden z těch nových hrdinů. Tak jsem na něj zvědavej. A tu máš. No, tak to muselo bolet, lidičky, kurňa fix. Tak to jo. Dobře, když pozabíjíme tady tu vlnu, tak si snad nazbíráme dost na další abilitku. A už to skoro bude. No tak, šup, takový malý kousek. Nová úroveň, no super, konečně. Je to tady. A to je pasivka zrovna, no tak to mě trošku zklamalo, OK. Podíváme se ještě na další execute, co má, ne? Teda pokud se k tomu dostanu. Ty mrcho jedna. Zastav vražetkyně. Ne, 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 ty mě nech bejt. Ty mě nech bejt. Ty na mě odstup, ďáble. A, tu máš. Tě zbiju palicí. No tak možná ne, no. Dobrý, můj kolega ho zvládnul. Já bych jinak teďko chcípnul. A potřebujeme se nahýlovat, no jo, já jsem zapomněl, že to není Kensei, že se nehýluju zabíjení minionů. Tak se přesuneme na další zónu. Doufám, že hnedka nechcípnu. Jo, ne? Trošku se hýluju, super. Super, a můžeme nalítnout teda na dalšího. Pojď, vykonavateli. Ne, ne, vysraby. Zastav vražetkyně hnusná, já nemám žádnou staminu. Jdi ode mě. A, tak to bolelo. Její zasraný nožíky, ty vole. A jsme tady u zabíjení další hordy. Budeme mít další abilitku a aby jsme se trošku tady procvičili, tak bychom si mohli zase zaskočit na další zónu.
Rád bych si dal s někým takový menší duelík. S nějakým botem. Dobře. Tak pojď, zkusíme si to. Dobře, pojď ještě. Aspoň si to s ním hezky procvičíme. A tak s tady tím mám ale velký problém. Tu máš. Jo, tady to je dobrý, on skvěle odstrkuje, tyjo. A tak to ne, ty mrcho. No, tak to jo, já jsem jí to nabil ještě. Tak to je vážně super. Já mám novou úroveň, takže fajn. Já mám všechny ability pasivní, nebo co? Jak vážně? Ne, au, zas do mě bodá těma svýma nožíkama. Tak tady tím mě fakt sere. Nenechala mě ani utíct. To bylo hnusný od té děvky. Dobře, ale stejně to vyhrajem pravděpodobně, vypadá to dobře. Tak tady můžeme oživit jednoho našeho, fajn, snad to, jo, tento oživuje sakra rychle. Tak to ne, ty děvko, tentokrát ne. Teď se ti pomstím. Ho, tak to jo, tak to bylo pěkný. Hezky na bříško, lej. Tento taky likviduje fakt pěkně. Tak a takhle jsem vám chtěl jenom ukázat jednou z těch novejch, který mě zaujal a zkusit si to za něj přímo s váma. No docela se mi líbí, ovšem bude potřeba s ním dost trénovat, zatím se budu držet svýho Kenseye, kterýho si chci prostě zlepšovat a prostě zvyšovat si s ním level. Takže sledujte určitě dál.